Prožíváte někdy problémy v komunikaci s partnerem či partnerkou? V tomto videu budu mluvit právě na toto téma. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a jsem lektorkou v oblasti intimity, vztahů a naplněného života. Potíže s komunikací je něčím, s čím se v životě běžně setkáváme, kdy se snažíme někomu něco vysvětlit a on nám nerozumí. A obzvlášť bolestivé to může být právě v našich nejbližších vztazích. Předem bych k tomu ráda řekla, že svým způsobem jsme si předurčeni k tomu, abychom si s partnerem nerozuměli na 100%. A v každém vztahu je to procento trošku jiné. Já vám vysvětlím, jaké výhody a nevýhody může mít, když si s partnerem dobře rozumíte, a jak nastavit vzájemnou komunikaci co nejlépe. Dá se říct, že můžeme mít dva typy vztahu. Jeden typ vztahu je takový, kdy si rozumíte velmi dobře, kdy se na všem snadno domluvíte, jste relativně v klidu, nemáte moc hádek, rozumíte partnerovi a on rozumí vám. Pravděpodobně tohle nebude váš případ, protože se díváte na toto video. Každopádně tady v tom typu vztahu dochází k tomu, že partneři jsou si hodně podobní, což může mít i svoje stinné stránky. Například je takový typ vztahu často doprovázen tím, že intimní život bývá slabší, třeba ne tolik zajímavý, anebo vymizí ze vztahu úplně. A v tom druhém extrému, řekněme, máme dvojici, kde on a ona jsou velmi rozdílní a tím pádem si mnohem méně rozumí. Často, a to je dobrá zpráva, tento typ vztahu mívá velmi jiskrný intimní život, pokud se nehádají tolik, že se zavřou a už spolu nechtějí spát. Ale často právě ta rozdílnost povah napomáhá takzvané polaritě a díky tomu přitažlivosti. Protože čím více jsme jiní, tím více se přitahujeme. To je normální fyzika. Plus, mínus. Čím silnější je plus, čím silnější je mínus, tím víc plus je přitahováno do mínusu. Jo? Magnety. Jo? Na základní škole jste s tím mohli experimentovat. A ve vztazích máme taky takový magnetismus. Tedy čím je jeden víc jinový, řekněme víc ženský partner a ten druhý víc yangový, maskulinní partner, máte velkou výhodu, že budete mít chuť se spolu milovat a zpravidla je sex úžasný, plný vášně, šťavnatý a naplňující. Ale může vám to haprovat na té každodenní rovině, kdy on nebo ona něco říká a je to peklo. Jo? A to patří k té odlišné polaritě. Jednak je zajímavé zvážit, že často ten extrémně ženský a extrémně mužský způsob komunikace jsou velmi odlišné. Například ženy rády sdílí jenom už pro to sdílení, aby si popovídali, jak se mají, jak se cítí, jak se má kamarádka, třetí kamarádka, kam jede na dovolenou, jaký to tam bude, co na to děti a všechny věci, které pro maskulinního muže jsou totálně nezajímavé. Já jsem si jednou povídala s mým nevlastním otcem, který je velmi maskulinní typ a on říkal, to je zajímavý. Já jsem si teďka popovídal s tímhle člověkem, on říkal, že jede na dovolenou. Mně vlastně ani nenapadlo ho zeptat, jako kam. Jo? No, protože on to nepotřebuje vědět. Jeho takové věci nezajímají a je to naprosto v pořádku. Zatímco žena by se zeptala, no a kam jedete a jak dlouho tam budete a kde tam budete bydlet a jede s váma taky Maruška a tohle a tamto, jo. A když se vrátil někdo z dovolené, tak jaké to bylo, jak jsi se tam cítila? To není zajímavá maskulinní konverzace. A teď si představte, co to dělá s partnerstvím, když těmito informacemi jako ženy zásobujeme nepřetržitě našeho partnera. Jo? Pokud je to maskulinní muž, tak má pocit, že mu z toho za chvíli vybouchne víko,
protože takovej sběr informací, který nemají z jeho pohledu žádnou podstatu a žádnej vyšší význam, mu akorát zahlcují systém. Jo? Takže ten maskulinní muž v krajním případě může reagovat dokonce i podrážděně, protože se snaží soustředit na to, co říkáte, ale ono to nemá z jeho pohledu hlavu ani patu. A především to nemá žádný závěr, protože ono to ničím nekončí. Jo? A to je důležitá potřeba v tom mužském světě, aby tam byla ta tečka. Jo? Ta správná maskulinní konverzace je často velmi taková minimalistická. Jo? Minimalismus mimochodem je docela maskulinní praxe, protože když je toho míň, tak to míň ruší a to je skvělý. A proto často muži se opravdu omezují na to, co je podstatné říct a vynechají celý ten zbytek. Z pohledu muže není vůbec podstatné mluvit o tom, jak se kdo cítí, protože muž často ani neví, jak se cítí. Většinou jeho partnerka ví lépe, jak on se cítí, než on sám ví, jak se cítí. Jo? Takže všechny popisy cítění jdou úplně stranou a zůstáváme více u faktů. A často muž mluví proto, aby se dobral nějakého závěru. A čím dříve ten závěr přijde, tím lépe. Jo? Tím méně slov a tím rychleji jsme v cíli. Tady na základě toho, co říkám, vidíte, že to jsou dva úplně odlišné světy. A proto některé ženy, které tomu nerozumí a jejich partner mlčí, jo? Třeba někam jedou a on mlčí. Nebo sedí u snídaně a on mlčí. A z ženského pohledu je to zvláštní. A ona si říká, tyjo, on nějak divně mlčí. To se asi něco stalo. Jo, protože ona, kdyby mlčela, tak se určitě něco stalo. Tak to předpokládá u něj. A říká, co tak mlčíš? A on, no tak, já nevím, tak co bych říkal? Není ti něco? Tak to on už taky začíná být takový naštvaný, že jo? Protože ona ho vyrušuje z toho klidu. A on se chce soustředit na tu snídani. A už se tady najednou schyluje k něčemu, čeho vůbec nechce být součástí. Tak už začíná být takový popuzený. Takže na to cítí a říká si, je popuzený. To asi něco skrývá. A takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna. A přitom z mužského pohledu on jenom sedí a mlčí. Tam není nic víc ani nic míň. A tyto věci je velmi užitečné znát a respektovat u partnera. Pokud jste se trošku rozpoznali v této dynamice, tak si můžete zamnout ruce, protože je to super. Máte skvělou partnerskou polaritu. Přitahujete se. Jste pro sebe zajímaví sexuálně. Tak si pogratulujte a radujte se z toho, že ona a on mají odlišný styl partnerské komunikace. Pak ještě jeden případ, kdy my potřebujeme se domluvit na určitých věcech, které plánujeme, anebo které se staly v minulosti a byly pro nás náročné, cítíme tam neshodu a potřebujeme to nějak rozebrat. A tady pak stojí za to si sednout a jedna z věcí, kterou učíme na retreatu pro páry, je takzvaný rituál komunikace, který napomáhá tomu, abychom si v tom, co říkáme, lépe rozuměli. Ale není to taková ta komunikace mezi řečí, u oběda nebo za pochodu, ale potřebujeme si sednout, vzít si do ruky nějaký předmět, který nám slouží jako takzvaný komunikační kolík, jako to měli v indiánské tradici, a napřed mluví jeden, druhý jenom naslouchá, opakuje, co slyšel, pak mluví on, první partner naslouchá, opakuje. A je tam mnoho dalších jemných nastavení, které vytváří takové pevné pilíře komunikace, která vede k hlubšímu porozumění a souznění. A je to jedna z věcí, kterou je nesmírně užitečné zakomponovat jak do partnerského života, tak ale i třeba do komunikace s dětmi, anebo do pracovního života. A takový typ komunikace pomáhá i těm, kteří jsou jinak velmi rozdílní a pohádali by se při prvním slovu, ale i těm, kteří se domnívají, že si velmi dobře rozumí a přesto
Každý slyší toho druhého skrz svůj vlastní filtr, protože my máme každý z nás svůj vlastní svět a úplně identickou situaci prožíváme každý po svém. Tak je logické, že cokoliv slyšíme, tak nutně něco z toho vynecháme, něco si přibarvíme a pouze něčemu skutečně rozumíme. A proto stojí za to obohatit běžné komunikování tímto, dá se říct, formálním způsobem, rituálem komunikace, který, kdyby vás zajímal, tak přijeďte na kurz pro páry, kde se kromě něj naučíte mnoho a mnoho dalších věcí, které jsou užitečné pro vztah. Jak pracovat s emocemi, jak se milovat, tak aby vás to po pár letech nejpozději nepřestalo bavit a abyste byli schopni se milovat ještě i v 50, v 60 a bylo to pro vás pořád zajímavé a plné lásky a vášně a další věci. Takže vy během pouhého víkendu můžete načerpat takových impulzů, že z nich budete čerpat doslova až do konce vašeho života. Pokud vás téma zaujalo, najdete další inspiraci v dalších videích, které tu ode mě jsou, případně v mých článcích, a můžete nahlédnout i do kalendáře akcí, abyste se podívali, jaké živé semináře učím, ať už jsou to kurzy pouze pro ženy, nebo kurzy pro partnerské dvojice, anebo třeba i kurzy masáží. Moc ráda vás uvidím i naživo.